Čusám, rybáři, rybařky a rybařčata. Zase máme další videjko Max a Marty na rybách. No každopádně asi se divíte, tady Maxe nemám vedle sebe, protože ten je na oslavě. Je to tak, že je taková výjimka, že jsem tu sám, ale ne úplně tak sám, jako jo. Protože tady mám svoji sestru, která tady dělá zvukové efekty, která bude dělat, jo, a bude jak světluška potom, až se setmí, protože jsme šli dneska na večerní lov. A našeho, že tu ten náš mozek tady, který to všechno tady bude řídit a tak nahrávat a bude říkat takhle, ne, ty blbče, skoč do vody, utop se a tak dále. Jo, je to Erik, náš producent, jo, přesně tak. Takže jdeme rozbalit verce, jdeme to všechno nachystat. No a uvidíme, dneska budeme točit trošku jinak lovit, než jsme lovili do posud, takže vám všechno ukážeme, jaké nastrahy, na co chytáme a tak dále. Tak jdeme na to. Dneska nemáme děličky, ale máme tady teleskopy, jo, které teď momentálně to budeme chytat, zkoušet chytat nějaké kapříka, mura a tak dále. A když se ještě více setmí, tak by měli vyplout na povrch dravci, takže budeme chytat potom na to nějakou štíku nebo něco, takže to potom převážeme, trošku to taky ukážeme. A nicméně vám chci ukázat, protože jedna z věcí, která tady je, tak jsem si dneska koupil od 4Cup tady tyhle úžasné bojlisy, které mají různé příchotě, ananas, třeba konkrétně tady to, nebohle mrkvola, jo, je to v různých velikostích, od tady uvádí 11 do 12, od 8 do 11 mm, 15 a tak dále, což je perfektní, protože to je strašně jednoduché, takže to určitě víte, že když se to napíchne na háček, tak ten háček se vznáší právě nad dnem a tím, že to je tak pestré a vypouští to vlastně vůni i ve studené vodě, což díky tomu, že už máme říjen, tak ta voda určitě je studenější víc a víc, tak je to vlastně láká. A kapr prý strašně je provokovaný tady tohle barvou, těma barvama, takže by potom měl vyjet. A pak tu máme další od firmy Kapr Pro. Mám další třeba jakoby přímo už na háček, česnek, jo, nebo kukuřici. A pak tady mám ještě nějaký povab taky, co je z Fopex. Jo, jsou to celkem levné věci. Strašně to prý funguje perfektně, tak uvidíme, protože dneska máme tyhle nové věci, tak je vyzkoušíme. No a co se týká ještě jedné vychytávky, tak vám ukážu tady, že jsem si přidělal tady tenhle konec, kde mám háček navázaný, tak je vlastně fluorkarbon, což znamená, že v té vodě není vidět. Jo, takže by se ta ryba měla tak trošku oblbnout, že uvidí to boilí, někde pod tím schovaný háček a měla by to chtít. Takže to jdeme, jinak tady mám vlastně připravené těsto úplně stejné, tak jako z minulého videa, jak jste mohli vidět ve střítěži. To už mám připravené, takže to dáme, nahodíme a budeme čekat. Tak nám drž palce. Takže tady máme připravenou návnadu i nástrahu. Tak jak můžete vidět, použil jsem teda to boilí, které to, ta větší koluje je v vůně mrtvoly a tam menší ananas. A tady máme klasické, já to žrat nebudu, to je pro ryby. Tady máme klasické těstičko, tak jdeme nahodit. A snad budeme mít trošku dneska štěstičko. Tak, šup. Tak, krásné. Se nám to trošku se rozpadlo. Ale to vůbec nevadí. Tak, nebylo to moc daleko, což nám ani nešlo. Tady máme úplně to samé, jenom jiné barvičky. Jo, tady oranžová je prostě mrtvolka a bílá je ananas. A tady opět těstičko. Tak jdeme po druhé zkusit svoje štěstíčko. Tak, šup, šup. Otla. Netkryt se mi tolik. Chví ho tam. Super. Tak, to byl perfektní. Tak, já to dám tady. Zapneme si to. A jdeme čekat. Kamarádičko, rybáři, no,
sem tam nám to ťukne, nějaká rybka poskočí, ale vůbec se nám nedáří, spíš jsme zamotali vlase z buhvák a odrvali a tak dále. Tak celkem sranda, aspoň jsme se nenudili. Každopádně ještě nějakou dobu budem, takže kdyby náhodou jsme nic nechytli, tak se s váma teďka loučím. Případně uvidíte nějaké další video, když půjdeme na rybky. A kdyby jsme něco chytli, tak vám to natočím. Tak se zase mějte někdy příště. Čauko.